Já jsem chtěl hlavně vidět ty nový hráče, který tady nějakým způsobem máme na testy, anebo prostě jsou to naši navrátilci, takže třeba v druhé půli tam byli vlastně dva hráči jenom, kteří pravidelně hráli, a jinak jsou to noví hráči, anebo kteří se nám vrátili, takže to jsou to důležité poznatky. Tady vidíme trošku na ostro ty hráče, něco jiného je trénink, něco jiného je zápas, takže já jsem spokojený, zápas účel splnil, takže zase ve středu to bude trošku jiný, potom na tom soustředí už nám někteří hráči dorazí, takže nám doplní ten kádr. Soupeř určitě velice dobrý, chtěl konstruovat hru, takže byly to místy, se ta hra přelívala, takže někdo víc. Když jsme dobře byli připraveni na ty pressingy, tak jsme soupeře nikam nepustili, ale zase tam jde o souhru a o tom, kdy ano a kdy ne, takže i ty noví hráči potom už se v tom fotbale trošku našli a nebylo to tak špatný. Tak zatím nám určitě chybí dva hráči, který bychom to chtěli doplnit. Možná ve středu jeden dorazí a ten druhý uvidíme. Zase ten hráč, když se vrátí, že jo, v roce Diop nám už je tady s náma. Bari nám přijde taky v pondělí už do toho procesu, takže budeme, Diop může ve středu už rád, Bari spíš až v sobotu, takže pomaličku už to doplňujeme a stabilizujeme. Ale říkám, nebudu předbíhat, až ty hráči budou, můžeme o nich konkrétně hovořit. Začátek velice dobrý, pak tam asi dvakrát nebo třikrát chyboval, takže je to tím taky, že měl dlouhou pauzu, tam je a potřebuje se sehrát s tím mužstvem, ale určitě tam ty dispozice jsou a to, co jsme tady vzali nebo koupili, tak určitě se nám to potom zúročí.